Takže my jsme v Dánsku a s Michalem Novinským vezeme hudbu. To je hudba, tam je všechno nahráno, asi 50 minut. Michal to spočítal, je to asi 60 tisíc not. A vezeme to do Kodani. My jsme v Dánsku. Jsem chodil bos, když to šlo. Stop. Už jdu. Tenhle ten film je komorní, protože to je vyprávění o jedné rodině očima malého chlapečka, sedmiletého, osmiletého. Tady máme to. A stejně tak jako obecná škola, Kolia a Vratné lahve, každý ten příběh byl komorní příběh vyprávěný na velkém historickém kanvasu. Je tomu asi 14 let, co mě Honza požádal, abych zavzpomínal písemně na dobu protektorátu. No ale Honza si to přečet a řekl, no to je materiál, ale vůbec to nemá žádnou klenbu, musíme z toho udělat příběh. A já jsem to nedokázal. A 10 let jsem to nechal u ledu. Pak jsem to znovu přečet a už mi to připadalo, jako by to napsal někdo jiný, a že bych to mohl poopravit. No a dost jsem tam nadělal změn ku prospěchu, že už to nějaký si oblouk mělo. On za to dal jednomu anglickému dramaturgovi, jmenuje se Jack. A protože nám ten scénář rozcupoval, tak mu říkám Jack rozparovač. No a tak jsem ale řekl Honcovi, víš co, ty řezy, co chce Jack rozparovač, udělej sám. On zapsal scénář. Tak jsem byl pak přizván k tomu už rozpáranému a pomohl jsem to třeba proveselit. No a tak vzniknul film vlastně na půdorysu té knížky. Táta byl takový veselej, silný kuřák, milovník anekdot, maminka lítostivá a byla docela hezká. Táta nebyl tak poddajný, jako jsem byl já v obecní škole a jako to drží Ondra. Už se něčeho neboj, to byly jenom kalhoty. Ty se taky něčeho neboj, tati. Tak jo. Ondřej Vetký tu roli moc chtěl a obětoval proto, jak kila váhy, zhubnul asi o 10 kilo, tak si nechal i prostříhat vlasy, aby byl plešatější jako můj tatínek. A jako jsem byl já, když jsem ho hrál ve filmu Obecná škola. Vidíš, jaký měl tatínek krásný vlasy, když jsme se brali? Kde to je? Tady na dvoře. Děda měl velké hospodářství, ale půlka se musela prodat. Tereska je fascinující, jak miluje toho chlapečka a ten vztah mezi maminkou a synáčkem je obdivuhodný a dojemný. Je mi 7,5 roku a natáčím starého svěráka mládí. Je to kluk, na kterého se vydržíme hodinu a půl dívat. Má trošku odstálý uši, ale to je jenom na prospěch. Hraje civilně a mám ho rád. Tady si někdo přišel pro přes držku. Stop. Hezky to mě podívalo. Dobrý. No, my jsme byli na castingu, jenže tam bylo moc dětí.
Bylo jich tam 100 a my jsme bylo 101. A pak nám zavolali, aby jsme poslali fotku. Tak my jsme ji tam poslali. Praskne ti hlava, praskne ti hlava. Pak jsme tam šli a vzali mě, že jsem se jim líbil. Nebudeme bydlet doma. Všichni se musí vystěhovat. Ten chlapeček má zvláštní charisma. Dokážete se do něho vcítit a přes něho se koukat na svět. Ten obličej mu neustále žije a máte pocit, že si něco myslí. A když se ho zeptáte, na co myslíš, tak on vám řekne, na nic, vůbec na nic. Na nic, co jsi teďka myslel? Ne. Ale že je to tam. Vypadá to, že je nesoustředěný, pořád si s něčím hraje, ale pak, když spustí kameru, tak najednou udělá všechno, jak má být. A je to důvěryhodný. Já když se na něj dívám, tak se neubráním dojetí, protože on mě vrací do toho krásného dětství, kde poznáváme svět. No. Děti jsou krásný. Dělali jsme casting tady ve slavonické škole. Já jsem doufal, že bych mohl najít někoho místního do té party klukovský. A objevil jsem tam Pepu, který hraje Prcka, který je venkovský kluk a je jinačí než ty Pražáci. Našli jsme tady taky Míru ze zahradnictví, krásnou holku, která vypadá jak z protektorátní 10 koruny. A všechny ty děti ve třídě jsou ze slavonické školy. Dneska hrajeme, že má narozeniny Adolf Hitler. Až řeknu pan ředitel, tak se všichni postavíte na místa. Honza má obdivuhodný talent pracovat s dětmi. Kdykoliv ho vidím komunikovat s tím malým chlapečkem, mně se to nezdá uvěřitelný, že večer, kdy musí být režisér totálně už vyčerpaný. Tak Lojzo, dřepni si k tomu. Že má ještě pořád tu energii jednat s malým dítětem, aniž by najednou prostě mu nevytekly nervy. Teď poděkoval, že jste přišli a popřál bych vám, abyste se uvolnili.